Čau, čau, tady je Michal a Zekir. Čauče. A vítáme vás u další parkour mapy. Tahle mapa se jmenuje Jungle Boot Map. Pytal jsem od Lucky, vidíte, že je z 10. srpna 2016, 21:53. Tak, či já si pouštím stopky, dneska máme pořád neděli, 7. ledna, teďka je 9:30 dopoledne, před chvilkou, je to asi 2 minuty, jsme dotočili to Birchwood Map. Tak jo, stopky běží a no, klasika, Zekir. Můžeš jít asi přes pravidla. Od těma počujem muziku z MCčka. Fakt? No. Jak je to možný? Je to vypnuté, no. Že to bylo asi od těba. Dobře, ale mám sluchátka. Tak nevím. Pravidla, spawn, o mapě. Mapa, to je strom. Pro dvoch hráčů. Mať game od 0, hrát na minimálnou obtížnost, takže peaceful. Máme už. Ničiť mapu, ničiť žiadne bloky, nepokladať žiadne bloky, negovať si žiadne itemy, dohrať mapu, užívať si mapu, spolupracovať na tejto mape a mať pevné nervy. A je, je. Vždycky, když to je napsané, tak to něco pobíjí. O mapě. Ale tokrát je otočení, vždycky tam bývá ještě mapa a tak. Ahoj, to jsem zase já, Ocka, a mám tu pro vás další mapu. Mám tu zase další mapu pro vás. Její název zní Jungle Wood Map a stavěl jsem ji něco kolem 2 až 3 hodin. Je to vlastně takový jiný styl než klasický parkour. Tato mapa je především o spolupráci mezi sebou. Takže Zekir, žádné solo akce, ale pěkně spolupracovat. Jo, slyšíš Zekir, žádný solo akce. Ty to říká no. Furt. Trochu jsem se inspiroval u mapy It's Better Together. Pokud ji znáte, natáčeli třeba i Minecraft Ostravsky. Hej, to už je dobrá historie, ty jo. Ale to už je téměř 3 roky zpátky. Plus 2, takže už téměř 5 let zpátky. Každopádně nezapomeňte, spolupráce, bez ní se nikam nedostanete. Hodně štěstí u této mojí mapy. Na tom započatí stavby 10. srpna 2016, 21:53, datum dokončení 21. srpna 16:50. Po torčkách k vyhlídce na mapu. Tam asi pojmeš na konec, no tam slyší teďka? Tak asi potom. OK. Byla bych ráda, když by Zekir zase natáčel. Ach jo. A už to vidím, tak počkej, co tu máme. Zekir, Goro, zde už to začíná. Stiskni páčku. Ej, čau Zekir. A, díky. To byl pouze test, jak si dokážete pomáhat. Samotná nyní začne samotná mapa. Je to stejný princip, jako bylo toto. Je mi jedno, kdo půjde jakou stranou. Tak řekni, kam chceš jít. Hele, sklo, čau. Hele, tady jsme nějaký prešuplejty. Tam jaký máš prešuplejty? No ne, mi to asi chýba bok. Aha, tak počkej, já už se co to bude. Alebo. No. Teď se tě já vysunul, ne? No hej. Takže tak u dalšího prešuplejtu na mě čekej, jo? No počkej, já tady mám takový prešuplejt. To tak. Zase mě. Jo, tak vidíš. Hej, co? Dej si spam point, ať to musí rozkákat znova. Je to jednodušší. Máš ho tam? No. Ale jsem trošku spadl. Tak já tady počkám na tom. Vidíš, já tě vidím tady, to je pro sklenina, že já tě můžu sledovat. Čekej tam na mě, mi se tady teďka taky vysunul blok, tak čekej. Kladžený, který to byl. Víš, to je jedna, ne? Tak já se zastavím před další prešuplejte, máš. Tak čekej, jo. Já nevím, který. Aha, teď asi musíš vysunout další. Hej, něco. Aha. Tak ale to je pruser. No vlastně teoreticky není to pruser. Já jsem ti nic nevysouval teďka, že... Jo, vysouval. Okay. Dobře. A dej si spampoj na tom dalším bloku, jo. Tak. Já se ho tady dám taky. Jo, dobrý, počkej, vysunul se mi tady blok. Tak vydrž. Tady je to třeba ze země, jo. No a teraz asi budeš muset znovu skákat. A je to mám další pressure point.
Jo, Zase ti vysadil dobře, bok. no, vidím. Tak skákej. A do píči. A zase spadl. A, Mohl počkej. skákat. Dobře, tak vydrž, tak buď na tom prvním. Jseš na tom prvním, jo? Tak jo. No. Takže já se hodím sem, tady si dám spawn point. Dobře, můžeš. To Tam je si hrozně skočit. rychlý. Ale to je hrozně rychlý, ty jo. Než se mi vysune ten první, než se mi vysune ten druhý, tak ten první už se zasunul. Tak to skončně. Tak, znova. Jsem se nerozběh. Tak, znova. Takhle to vážně bylo, že se zasunul dřív. Já ti povím, když skáč a prostě skoč. Dobře. Skáč. Ah, dal jsem to. Tak, teďka tady budu vystavovat já tobě. Dve, hej. A teďka čekej, že se vysunu až tamhle. Já tam musím doskákat. Vysuneš něho, prosím tě. Vidě. Tyhle, tak já tady mám 4 bloky. Prostě dělám srandu. Jo, já tady mám fakt 4 bloky, tyhle, to bude chvilku trvat. Fakt jsem vysunul? Svítí tam ten redstone? To. Ty vole. Hela, hop. Dobrý, to jsem... Ty jsi blbec. Pozor, že se něco vysuní. No však jo, teď jsem na ten blok skočil a ty jsi to zasunul zrovna. A. Ty vole. Tohle, tak to vysuň. Vidě. Není. Teď je. Do prdela jsem se nerozběhl, mě nevyšel krok. Tak ještě jedno, čekej tam. Ty vole, teď mě to neskočilo. To chvilku zabere. Nech ho prosím tě vysunuté, jo? Dobrý, jsem tam. Ne, tady další. Počkej. Jako Rayleigh? Prdele, ještě jsi se aspoň dal ten spawn point. Dobrý, už můžeš skákat, už jsem zatím. Nebo ne? Ale jo, snad jo. Dobrý, řekni, můžeš toho zkusit si. Dobrý, můžeš, už můžeš skákat, už jsem zatím. Teďka budeme chvilku trvat, ještě tyhle, tady to dám. Ty vole. 4 bloky prostě. Proč mám dvakrát po sobě 4 bloky, to není fér. Minulá mapa byla tak krásně jednoduchá. Prtele, dáš prosím tě den. Zapnu si dešť. Já vím. Jo, ta minimapa vypadá zajímavě, tyjo, tak to je krása. OK. Teď zatím už je konec, ne? Předpokládám, podle mě mapa vidím. Dobrý, dal jsem to. Hop. Konec první místnosti. Ty. Taky se zase hraje. Tak, jo, náhodou něco napadlo. Pokud se chcete, můžete se to naposledy vyspat, tak jdeme číst cedulky. Gratuluji, já dokončili jste. Teď už to netrápí. Ale to nemuselo dobíhat. Gratuluji vám, dokončili jste úspěšně moji další mapu, její název je Jungle Boot Maps. Tak jste se o ní moc nenudili. Sakra. Celkem jsem tu položila 3913 dřeva, 106 skla a 473 kousků redstone. Dust i repeatry. Už mám v hlavě nápad na moji další mapu. I když budu muset ještě vymyslet název, ale už vím, co tam bude. Ale nemusíte se ničeho bát. Nebude moc velká a ani těžká. A nebude tam asi ani žádná spolupráce, jako byla v této. Ach jo.
se mi líbilo, ta spolupráce, to byl pěkný nápad. To už je ode mě vše. Pokud chcete, můžete si dát Game Mode 1 a celou mapu si proletět, plus se popřípadně podívat, jak je řešený Redstone. To už je opravdu vše a někdy zase u mojí další mapy zase. Ahoj a hodně štěstí. Tak taky dáme asi miniaturu nejdřív, ne? Tak tam je vlastně na mapu, ne? Ty máš hodně. Vidíš, na to jsem zapomněl, tam je vlastně ten strom. Já to vidět, co? Je? Tak jo. Možná kdyby stáš větší FOVčko. Tak já jsem na to quick pro, mě to prvnou nedělá. Je to nějaká cerulka, asi něco. A tady se dá blíz nahoru. Poliana, to je pěkný. Teď tak si něco vidíš. Jo, počkej, jak já jsem quick pro. 90 nestačí. Není co mám vidět. Kousek je uřízlej. Takže tak vyletím trošku, teď je co mám vidět. Můžem? Takže F2. F1 F2, tak. A mám to. Můžem to ukončit? No, se chceš ještě podívat na to Redstone. Asi je. OK. To lidi máte odkaz zase v popisku, víte, že se můžete ještě podívat sami. Já se třeba někdy taky pám, když budu zvědavý. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkujeme za skvělý díl, fajn, sám video líbilo, pokud vás zapojete ohodnotit, vrátit se vašeho hodnocení přečteme, tu mapu jsme stihli ještě rychleji než tu minou, mám na stopkách 11 minut. Tak jo, no a taky jak se ti tady ta mapa líbila? Ona mohla být víc takých. Tak třeba budou, časem. Teď tam myslím, že žádný takovýhle nejsou, ale časem třeba budou. Tak jo, no a... Pěkná mapa, za mě se taky určitě líbila, ten název se mi hodně líbil, bylo to hodně pěkný. Hodně promyšlený, jak vlastně vždycky musel jeden skočit, aby s druhej mohl pokračovat, to bylo hodně pěkný. Se mi líbil ten nápad. No. A zase teda někdy u další parku mapy, pojďme natáčet další? No, to toho dropraně. Dobře. No, zase to přímo nemenuje dropper, jmenuje se to Acacia Wood Map, ale je to na způsob dropru. Tak jo, no a co se dá někdy u toho dropru zatím. Ahoj. Just.